prostě v tabulce. Jinak co se týká těch hráčů, jak už jsem říkal, minimum hráčů má odehráno, nebo respektive jenom David Kološ má odehráno všech 12 zápasů podzimních. Jako ty lepší turnýry 11 zápasů, Tomáš Faltín, Burba, Ondřej, Vesel, Aleš, Michal Jan, Janka Luděk, což je chválihodný, bych řekl, v jeho, nechci říct věku, aby to nevypadalo, ale prostě už je jeden z těch starších hráčů, i Broňa Majer, 8 zápasů a tedy posledním na půlky. Mládežnických družstev. Přece jenom je to tak, že když ty kluky utaháte na hřišti, tak mají mít síly provádět nějaké lumbárny tady po městě. Takže vám za to děkuji a děkuji celému výboru, protože v historii to bylo tak, že o úspěchu fotbalového klubu vždycky hovořilo to, kolik dokázal dát branek. Dneska je to v první fázi o tom, kolik dokáže fotbalový klub zajistit finanční prostředku na fungování klubu a až v druhé fázi je to o těch gólech a o těch utkáních. Thank you.